Nebyl úspěšný, a takže Erik Harding bude hrát na Erika Klepače a podívejme na tu show, kterou dnes předvádí. Lukáš Bešter, čele Erika Klepače. A dlouhá trojka Balši Dragoviče. Skóre 5-3 ve prospěch, který ale dává trenéra Sekuliče opravdu hodně prostoru. To, že minulý rok tolik nehrál, tak teď se mu opravdu daří. Ale teď Kolbiros tam rozhodil úplně tu obu. Teď se bojení, ale to Benda se hned vrátil. Arsenije Vučovičovi. Teď se podívejme, jak se s Dragovičem poradí Martin Křík. Co se týče té střelby z pole Nymburských, tak to procento není takové jako na začátku. Jak už jsem říkal, tak mě výkon Olomoucká příjem. Teď dokázal skórovat Balša Drago. Konkrétně Petr Benda, který teď tím handoffem dal balón Kolby Murasu. Teď Lukáš Paliza opět střela. Jerry Garden si doskočil, Lukáš Paliza podal Petru Bendu, Bendovi, ten ještě vyhazuje na Martina Kříže a se také netrefil. Teď už si doskočili, kluci za jistotou doskočil. A teď Jakub Tuma, nejlépe asistující hráč dnešního večera, bude moci trefit. Skóre je o 22 bodů, teď Jerry Harding. Jsou to za tři body, skutečně si doskočil Dragovič. Ani na třetí pokus to nedokázal. Už jen narůstá, myslím si, že narůstat bude. Pokud se nestane nějaký zázrak, tak Lomoučtí už nejspíš nebudou schopni bodový rozdíl smazat, ale i tak si myslím, že aby trenér poznal všechny hráče Olomoucka, tak budou mu muset podat ty nejlepší výkony, které umí. Ještě nenastoupil Gorya Gak, přímě neznám důvod, jelikož není nějak zraněný. Možná se Kulič chce nechat hrát mladé hráče, aby dostali více. Lukáš Veštr bude to brát na sebe. A udělal tak, ale dokázal skořit se. Teď to opět dokazuje. Na střílici se připravuje ke střídání František Rylik. Petra Bendu přeskočil. Ale rozběhali tu obranu a Olomoučtí nevěděli, kam jí skočit, což se dnes stalo několik. Klepač. Dvě vteřiny zakončení. Těžká střela, která na jeho podání. A 26 cm vysoký pivot asi není úplně zvyklý střílet takové střely. Z druhé strany František Rilly. Ten kula. 3,5 minuty dokonce. Na sedmého kola, kdy ruský tým stále vede o 30 bodů. Dragovič, teď ještě floater pravou rukou. A možná se ještě chce. Martin Kříž, jeho s Františkem Váňou. Kolbiros, byl zbaven toho balónu. Bude chtít ještě získat zpátky. A tak zastavit.
druhé skóroval. Se vrátil na palubovku Filip Halada. Agak také v tomto Sucka upravuje na 18-29. Dokázal zakončit rychle, takže pokud vše půjde standardně, bude mít a vzhledem k tomu, že to bylo s přispěním Lukáše Palizy, dostane prostor domácí ofenzíva. Lukanovič. Vyčkovič, Lukanovič, Dragovič, tlačí se pod koš a dokázal zakončit. Ten už si věděl rady. Teď na druhé straně. Vojta Hrubán šel do těžkého nájezdu proti Skoli s Haladou. Dragovič. Teď snadné dva body přes Falizu. 50. bod Olomoucka. Ross. Našel Kováře. Dělá prostor pro Františka Váňu. Ještě posunul víc na kříže. Nakonec pálil Kovář. V těžké pozici. A je tady další útok Olomoucka. Opět Dragovič. A další dva body. Mincí. Další nymburská trojka. To už proměnili 12 trojek. A teď je tady koš s faulem. Lukáš Palize má třetí osobní chybu. S pomocí obroučky. Jsou míče domácí. Alša Dragovič. Lukáš Šešter zkouší za tři body.